Tak, ahoj lidi, já vás rád přivítám u svého dnešního videa a v dnešním videu si jenom tak nějak telegraficky zopakujeme úměrnosti. Takže ten výpočet úměrností jsem probral v trojčlence ve videu, což je dvě videa zpátky, tak se na to když tak podívejte, dneska to opravdu jenom zopakujeme, ať to tady máme. Takže úměrnost souvisí s poměrem, takhle by se vlastně to video mohlo jmenovat. A máme dva typy úměrností. Přímá úměrnost a nepřímá. Tyhle dva typy. U přímý úměrnosti, když máme, tak platí, vlastně takhle, ještě abych začal trošku jinak, tak úměra nebo úměrnost je vztah mezi dvěma nějakýma veličinama. Jestli si pamatujete trojčlenku, když jsem dělal video, tak je to vztah, který je definovaný v jednom řádku. Nebo je to vztah mezi dvěma těma číslama v jednom řádku. Tak a přímá a nepřímá definují, v jakým jsou tyhle ty dvě proměny, řekněme, v jakým jsou vztahu. Přímá úměrnost znamená, že když se jedna z nich zvětší x násobně, řekněme, tak ta druhá se zvětší taky x násobně. Takže kolikrát víc, tolikrát víc, kolikrát mým, tolikrát mým. Jo, takhle funguje přímá úměrnost. Nepřímá úměrnost, ta funguje, řekněme, v obráceně. Když se jedna proměna zvětší, tak se druhá musí zmenšit. A platí, že kolikrát se jedna zvětší, tolikrát se druhá zmenší. Takže když se mi jedna zvětší pětkrát, tak druhá se mi, jedna se mi zvětší pětkrát, tak druhá se mi pětkrát musí zmenšit, neboli se zmenší na jednu pětinu původní, nebo jak bych to řekl. Prostě tenhle ten vztah mezi nima funguje. Tak, příklady na ty proměny. Přímá úměrnost, typicky doba a nějaká práce. Jo? Čím víc pracuju, tím víc toho udělám. Když za hodinu vymaluju dva pokoje, tak za 3 hodiny jich vymaluju 6. Že jo? Za hodinu 2, za 3 hodiny jich vymaluju 6. Proč? Protože první veličina se mi zvětšila 3x, tak druhá se musí taky zvětšit 3x. Nebo, i když to je pod případ tohohle, doba, po kterou jedu nějakou rychlostí a ujetá dráha. Když jedu hodinu a ujedu 30 km, tak stejnou rychlostí za 2 hodiny ujedu 60, za 3 90 a tak dál. Jo, další třeba, přímá úměra platí mezi poloměrem a dílkou kružnice, nebo obvodem, jo, dílkou kružnice a obvodem kruhu, například, to je nějaký to 2πr, že jo. Takže to je další příklad třeba a spousta dalších. Nejtypičtější, ale u té práce, ten vztah mezi množstvím práce a časem. Nepřímá úměra funguje naopak, zase. Takže tam bychom příklady měli třeba dobu práce a počet pracovníků, nebo nějaký výkon, řekněme. Když jeden pokoj vymaluju sám za hodinu, tak když budeme na to 2, tak to stihneme za 30 minut, že jo? Když na to budeme 3, tak to stihneme za 20 minut, za 1/3 hodiny. A tak dál. Takže čím víc, kolikrát víc lidí pracuje, tolikrát míň to trvá. Samozřejmě, když děláme tyhle úlohy, kde se vyskytují nějaké takové stroje nebo lidi, tak předpokládáme, že si nepřekážej, že všichni mají nářadí a tak dále, že jsou všichni většinou i že jsou stejně výkonní. Takže takhle to funguje. Dáme si nějaký triviální příkládky, já nevím, jo, jenom na trojčlenku si zopáknu. Tak třeba jedu do nějakého města a za 2 hodiny jsem ujel 140 kilometrů. No a mě by zajímalo třeba, kolik jich ujedu za 3 hodiny. Takže všimněte si, už to píšu rovnou do toho trojčlenkového takového zápisu, kde pod sebe stejný proměnný do řádku ten vztah. První šipka od x pryč, druhá přímá úměra, čím víc jedu, tím víc ujedu. Takže stejný směr, no a jedu x/140 se rovná 3/2. X je tedy 140 × 3/2, což je 210 km. Takže za 3 hodiny bych stejnou rychlostí ujel 270.
přímá úměra je vyšitá. Jo, opravdu myslím, že tohle je jasný. Dáme si ještě jednu nepřímou a pak to nakombinujeme. Ideálně. To bude nejlepší. Nepřímá úměra, tak třeba za 4 dělníci, pracovníci by... Takže 4 pracovníci by dům postavili za 200 hodin třeba. No a kolik jich zajalo to stínout, když jich bude 16, když jich 12 přidám. To je zase trojčlenkový zápis, první šipka od X pryč, druhá je to nepřímá úměra, čím víc lidí dělá, tím méně to potrvá. Takže opačný směr, no a X lomeno 200 je tedy 4 16, jo. Čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí. Stejný sloupec, stejná strana rovnice, vynásobím 200, x je tedy 200 krát, tady můžu zkrátit, 1/4, že jo, což je 50 hodin. Odpovídá to, mám 4x víc pracovníků, takže čas musí být 1/4. Odpovídá. Kdybychom to určili špatně, tak by nám vyšlo 800 hodin, to by bylo nějaký, kdybychom se spletli v těch šipkách, to by bylo nějaký podezřelý, že jo. To asi ne. Takže na tu úměru myslete, abyste ty šipky určili dobře. Pak už je ten rutinní výpočet. No a teďka zkusíme ty úměry nakombinovat. Takže, když to nakombinujeme, tak vidíme třeba, že 3 pracovníci za 4 hodiny udělají 25% práce. A nás zajímá třeba v tomhle případě, kolik procent práce udělají 4 pracovníci za 5 hodin. Tak, jak se tohle dělá? Já to doporučuji dělat postupným výpočtem. Jak na to? No, tak mám tady, řekněme, dva řádky po 3 proměnných, že jo? Tady jeden a druhý. Doporučuji si spočítat nebo si to určit tak, abyste v jednom sloupečku měli stejné číslo. Jo? Pokud máte takhle úměru, která je zadaná víc vlastnostma, tak doporučuji v jednom řádku si dostat stejné číslo, v jednom sloupce. Takže třeba mě by zajímalo, kolik by toho stihli 4 pracovníci za 4 hodiny. Jo? Já si spočtu, jakou část práce udělají 4 pracovníci za 4 hodiny. Takže logicky vidím, že těch pracovníků bude o 1/3 víc. Jo? Jdu ze 3 na 4, takže je jich vlastně 4/4 původního počtu. Tudíž i stihnou o 4/4 víc práce. Takže když si udělám pomocný řádek, tak 4 pracovníci za 4 hodiny udělají 25... Lomeno jednou to teď, i když ne. Době jsem to udělal. 25% krát 4/3, což je 0,3%. Jo, třeba. Tak už víme, kolik udělají 4 za 4 hodiny. A mě zajímá, kolik udělají za 5 hodin. No, tak co tohle z toho bude? Když mám 4 pracovníky a 4 hodin a potřebuji 5 hodin, a označím si to jako x, tak teď už to můžu dost snadno udělat trojčlenkou, že jo? Protože tohle to mě aktuálně nezajímá už, protože to mám stejný. Takže první od x pryč, přímá úměra, víc času, víc práce, takže stejná šipka. No a x lomeno 0,3 se rovná 5/4, takže x je tedy, když to vynásobím 0,3, 5/4 krát 0,3, tady můžu zkrátit a mám, že to je 125/3%. Tedy nějakých kolik? 41 a kousek. Takže takhle se to dělá, když mám těch úměr, těch veličin víc. Já si potřebuji nějakým co nejsnažším způsobem jednu tu veličinu srovnat. Tady jsem si spočítal, srovnal ty pracovníky. Víme, že 3 za 4 hodiny udělají tolikhle z práce.
Tak já spočtu, kolik za 4 hodiny udělají 4, protože 4 mám tady. Víme, že jich je o třetinu víc, takže udělají i o třetinu víc práce. Řekněme, že jsou stejně výkonní. Tak 25 krát 4 třetiny je 100 třetin procenta. No a teďka už jsem si vyrovnal ty pracovníky a už se mi z toho stává jenom úměra vzhledem času, protože mám stejný. Takže tady už můžu počítat klasickou trojčlenkou, víc hodin, víc hotový práce. Ty pracovníci už tam nehrajou roli, protože jsou stejní. Doufám, že je to takhle jako nějak srozumitelný. Řešil jsem to i v Cermatu teď v minulém testu, tam nějaká taková podobná úloha byla, takže byste měli vědět, jak to řešit. Šla by na to asi nasadit trojčlenka jako rovnou, ale nemyslím si, že je pro to nějaký extra rozumný důvod. Myslím, jednodušší mi to přijde opravdu srovnat si tu jednu, uvědomit si normálně výpočtem, jo, že když jich bude o třetinu víc, tak je víc stínou, srovnat si ty jednu z těch proměnných, jednu z těch sloupců a pak to dopočítat už klasicky. Myslím, že takhle je to relativně snesitelný. Já doufám, že ten výpočet je ještě dobře, ale to by měl být 100 třetin krát 5 čtvrtin. Ale jo, snad je dobře. Tak, můžeme si dát ještě jeden. Budeme mít 3 pracovníky, zase 4 hodiny a 25%. A teď mě bude zajímat, když jich bude 6, tak jak dlouho musí pracovat, aby to stihli celý. Takže jdeme na to. Já si zase potřebuju srovnat jednu z těch proměnných. Tak, nebo jeden z těch sloupců. Takže já si zvolím ten první. Jo. Když bude pracovat 6 pracovníků, tak teď si dokonce můžu vybrat. Buď to za 8 hodin udělají 25. Když je bude dělat 6, tak buď to budou 2 hodiny dělat těch 25, anebo 4 hodiny 50. Jo, mám dvojnásobný počet pracovníků, takže buď to budou dělat poloviční čas a stihnou stejně, nebo budou dělat stejný čas a stihnou dvojnásob. Nepřímá úměra a přímá úměra. Víc lidí, méně času, víc lidí, víc práce. Takhle o tom je nutný přemýšlet. Tak já si vyberu třeba tu práci, že stihnou 50%, protože jich je dvojnásob. Druhý řádek si opíšu. No a už z toho mám klasickou trojčlenku. Tenhle sloupec mě už tuhle chvíli nezajímá. Šipka od X pryč. Víc času, víc práce. Takže X lomeno 4 je 100 lomeno 50. Tohle je 2, že ho celý. Takže X je 4 krát 2, což je 8 hodin. Je to dobře? Je, že jo. Protože když 3 za 4 stihnou 8, tak 6, vlastně před 6 lidí, postavím 4x tolik práce. Jo, 25 a 100, to je 4x. Před 6 lidí postavím 4x tolik. Takže já vlastně oproti 3 potřebuju dvojnásobný čas, dvojnásobný počet pracovníků, dvojnásobný čas, 4násobná práce. Takže takhle se to dělá. Jo, já doufám, že je to tak nějak jasný. Myslím, že jo. Myslím si, že pochopit se to dá. Úměrnosti jsou věci, které se kolem nás vyskytujou. Jde o to s nima jenom počítat správně. Tohle to si myslím opravdu, že pokud trošku rozumíte matice, tak chápete jako i intuici nějakou. Jo, že podle toho, prostě když pracuje 2x tolik lidí, tak buď to za stejnou dobu stihnou dvojnásob, a nebo to množství pro 3 stihnou za poloviční dobu. Já myslím, že tam jako není tak úplně co vykládat, že pokud jste v té 7. třídě si opravdu, pokud jste to nějak probírali ještě, že jo, do 7. jsme ještě chodili, nebo jste ještě chodili, já teda taky, ale víte, jak to myslím, tak jste měli šanci si to nějak propočítat a porozumět tomu. Tak jo, takže tohle, co jsem probral poměry, dali jsme si teda dva příklady, nebo úměrnosti, dva příklady na jednoduchý, dva příklady na složený. Víme, jo,
jednoduchý, trojčlenka, hotovo, easy, složitý, srovnat si jeden sloupec a pak na to flápnout trojčlenku, hotovo. Bacha na to, jaký úměry tam fungujou, aby se to nepopletli. Takže, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.